Hlavní město Praha poskytne dotaci ve výši 2,5 milionu korun pro Potravinovou banku Praha a Středočeský kraj. Finanční prostředky jsou určeny na realizaci projektu s názvem Potravinová pomoc lidem v nouzi 2024. My poskytujeme každoročně individuální dotaci Potravinové bance, protože Potravinová banka za rok rozdistribuuje nějakých 3000 tun potravin. Tyto potraviny by byly vyhozeny, jsou to potraviny z prodejen větších 400 metrů čtverečních a výše. Tyto potraviny, které nebyly spotřebovány, se tak dávají potřebným. Potravinová banka to vydává ve svých výdejnách a přes 140 neziskových organizací, ale i rozváží to například nám do azylových domů a do ubytoven, takže ta spolupráce s Potravinovou bankou je výborná. Projekt Potravinové banky i výši dotace vítá také opoziční zastupitel Ondřej Prokop. Ocenil by ale, kdyby jejich počet byl v Praze vyšší. Těch výdejních míst je opravdu málo a že i málo těch potravin a na těch věcí v té potravinové bance je potřeba určitě zvýšit povědomí o tom, že lidé, kteří mají přebytek, mají darovat a rozdávat více. My třeba děláme na jižním městě každých 14 dnů výdej vlastně z potravinové banky a bohužel nikdy nám to nestačí, vždycky se nedostane na všechny, takže určitě je potřeba posílit. A proto můžete podpořit Potravinovou banku i vy sami. Praha se tomu určitě nebrání. Potravinová banka vyhlašuje právě sběr potravin. Já jsem osobně přispívala a přispívám do Potravinové banky, že když to slyším, tak nakoupím a na dané místo Potravinové bance odnesu potraviny. To Potravinová banka dělá zcela běžně. Na webové stránce potravinovébanky.cz najdete místa, kam můžete potraviny vozit a také, kdy se tyto dny konají. Pokud tedy můžete, přispějte, je to na dobrou věc. Ondřej Švec, Televize Praha.